Vrchol Velká Javořina je se svými 970 metry nad mořem nejvyšším bodem moravskoslovenského pomezí. Právě tento nejvyšší bod si vybrali sousedé z obou stran hranice ke svému pravidelnému setkávání. Slavnosti, které byly právě před 20 lety obnoveny, jsou především přehlídkou moravskoslovenské kultury a tradice. Letošním předsedou přípravného javořinského výboru se stal uherskohradišský místostarosta Evžen Uher, který setkání zahájil. Je s tím strašně moc práce a dalo by se to rozdělit na dvě oblasti. To první oblasti je příprava kulturního programu a druhou část je zase technické zabezpečení celkově těchto slavností. Týká se to jak dopravy, týká se to jak bezpečnosti, hygieny a i zabezpečení všech těch stánků, které tady máme. A je s tím moc a moc práce, ale musím poděkovat všem kolegům z přípravného výboru, kteří se na tom společně podílejí a myslím si, že výsledek letos se nám podaří, že to bude moc pěkné, i počasí nám přeje a moc jim všem za to děkuji. Na dvou pódiích byl pro návštěvníky přichystán pestrobarevný program. Představili se krojovaní z obou stran hranice dechové hudby i třeba mažoretky. Bratrství dvou národů přijela oslavit i nejvyšší politická špička v čele s předsedy obou vlád, předsedkyní poslanecké sněmovny, předsedou senátu i hejtmany všech dotčených krajů. Česká a Slovenská republika dnes veľmi úzko spolupracujú na všetkých medzinárodných úrovniach a kvalita našich vzťahov je tak vysoká, že nám môže závidieť celý svet. Preto opierajme sa o túto kvalitu, opierajme sa o fantastické vzťahy medzi ľuďmi. Všimnite si aj toto stretnutie. Pozeral som na niektorých ľudí, spievali aj českú aj slovenskú hymnu. To znamená, že tá blízkosť je stále veľmi veľká. Ja to vážim. Jsem velice rád, že můžeme skutečně konstatovat, a to ne pouze na té celostátní politické úrovni, ale jsem přesvědčen na všech ostatních úrovních, od komunálních a krajských samospráv po různé občanská sdružení, spolky, folklorní sdružení, občany, že vztahy mezi našimi zeměmi jsou velmi blízké a těžko najdeme v Evropě vztahy mezi dvěma národy, které jsou skutečně tak přátelské a troufám si říct v mnoha ohledech bratrské. Já v tom vnímám jako úctu k našim předkům, kteří se scházeli v nelehké době, aby se vzájemně povzbudili ty národy a že se chtějí lidé potkávat i dneska, kdy není problém se potkat, je to důkaz toho, že přátelé se chtějí setkávat. A jsou to příležitosti potvrdit stará přátelství, navázat nová. Je to úcta k tradicím, ke kořenům. Čeho si ale organizátoři javořinských slavností váží nejvíce, je především spontánnost setkání. Lidé přicházejí na nejvyšší vrchol Bílých Karpat rádi a na vzájemné kontakty se svými nejbližšími sousedy se opravdu těší. K čilé družbě tak docházelo i mimo jeviště. V podstatě je to jako historicky jako postavené na tom, že se tady jako vždycky střetávali jako Slováci a Moravané. Já jsem zrovna rodačka tady spod té věže, je malá dědinka Šance hraniční, Slovensko z Moravu, já jsem jako Slovenka rozená a pracovala jsem na Moravě v moravských sklárnách a tady opravdu udržujeme tu tradici bratrství Čechů-Slováků a jsou vlastně Čechoslovenka. Mně se to páčí zase, že se takto lidé stretávají, že se tu chodí a bavit a stretnou se so svojimi známými. Je to pěkné, pěkné stretnutí.